myšlenek s těmi, no to snad nemyslíte vážně. Tady aspoň vidíte, že je to celý nesmysl. Se musí uskutečnit za každou cenu. Ale stejně vás, pane inženýre, začínám obdivovat. A od obdivu k lásce je jen kruček. Pane inženýre, jde sem vaši manželka. Začíná dobrodružství plné překvapení. Co budeme dělat? Já bych uspořádala ty křtiny. Kdo z vás má malýho bratříčka nebo sestřičku? Zmatků. Hele, já ze sebe nenechám dělat idiota. A omylů. Vždyť se přece vůbec nic neděje. To pochopí každý, kromě manželky. Křtiny v pondělí ve 20 hodin poprvé na CS Filmu.